Takže ahoj, já jsem Barnox a vítám vás tady u toho takového menšího tutoriálu ze hry League of Legends. Teď si ukážem, co a já, jakoby základní ty hru už máte instalovanou. Tak. Teď si najdem, teď máte jakoby základní tu složku. Tady vpravo dole máte přátelé, jako chat, a zobrazí to pozvání, samo chodí, když vás přátel jakoby pozvu do hry a tady to. Máte seznam přátel. Tak si dáme do. Nahoře. Tady máte různý ty reklamy, tady máte doporučená videa, tady co se právě odehrává za hru. Tady máte hrát. Tady když na to kliknete, se vám tady ukážu jakoby možnosti. Máte ze začátku si uděláte výukové hry, to je takový tutoriál, jak hrát hru. Tak, pak máte vlastní. To si tady uděláte, že, jako že chcete hrát jen s kamarádama, že nechcete hrát nikomu proti nikomu. Buď normální nebo turnarový mod. Jo, ale to musíte mít nějaký kód k tomu. Teď připojit se ke hře, vytvořit hru. Tak, teď si vyberete, máte 4 mapy. Village, žle, to je základní ta hra. Jakoby mapa, co vám chodí všude. Si pak ukážeme. Krojící propast. To je mapa, která když hrajete, může to být 1 na 1. To je dobrá mapa, ale když hrajete jenom proti hráči jednomu. Kroucená alej, to máte 2 cesty, to je 2 na 2. A křišťálová jizva, to je na nějaký ty turné takovýhle. Nejsem si jistý tady u té křišťálové jizvy. Tak, vyvolávač žlev, to je 5 hráčů, 5x5. 2 chodí, jakoby. Tady nahoře, to se říká top, tady prostřední lejně se říká mate a dolní bot. 2 hráči chodí, hrajeme jakoby top, jeden chodí prostřední mate a druhý chodí a 2 chodí dolem bot, jo. Tak. Tady jsou různý ty, jakoby další, různě se vám rozdělí jakoby pomocníci, jakoby počítačem udělaný takový poskoci. Tak. To je u všech těch map. Ty poskoci se rozdělí i tady na tý, ale ty, co jsou udělaný tady, jakoby vlastně ty, co tam jsou v pořád, tak tady nejsou, jinak jsou všude. Jenom tady na té mapě nejsou. Tak, to by bylo tady z toho všechno, vrátíme se zpátky. Tak, vlastně máme kooperativní hra. Tady na tý budete hrát do levelu 3. Tady máte klasický vyvolávač žle a pokroucená alej. Jo, nejlepší je nejvíce hraje si tady vyvolávač žle. Si dáte začátečnický a najdi mi vhodné spolubojovníky. Jo, a už se to tady bude, už se připojete do hry, tady čekáte na ty nápis byl názvem, vydáte jako já přijmu. To zatím odmítnem. Tak. A tady se hrajou, že vás je 5 na jedné straně a na druhé straně jsou počítače, hrajete jenom proti počítačům. Tady máte PvP, klasický vyvoláč, to. Tady máte Domion, mapu a Aram, to je tam to, jak se vám ukazovat, jak se hraje 1:1. Pak, to je PvP, že vás jde se hráčů 5 a 5. To je úplně tak to samý, najdi mi ty hráče, jakoby volnou tu. A už se vám to načítá, jenže tohle se načítá díl, protože to potřebuji najít 10 hráčů. Tady čekal nebudem teďko. A něco se děje, čekejte. Se omlouvám tady za to.
No to je jedno, necháme to běžet. Může to pak nějak být. Tak, co další bych vám ukázal? Postavy. Nebo nejdřív vám ukážu profil. Takže vpravo nahoře máte tak, v prostředku máte takovýho penduláčka a něj kliknete. Hned se vám načte váš profil. Tak momentně mám nějaký problémy s internetem. Ten. Tak, tady načteme profil. Tak, jsem načet. Tady máte jakoby, jaká jste úroveň. Já jsem na levelu 10. Teď se vám ukáže, jaký máte schopnosti. 245 a do dalšího levelu musíte mít 1050. Tak, teď máte váš boj. Tady od začátku, co jste nazbíral. Máte úspěchy 147, to je zabití, asistence a zničené věže. To máte zabití jakoby hráčů a ne těch malých poskoků. Pak máte asistence, to je, že třeba pomůžete někomu zabít nějakého hráče. A věže, že tam prostě zbouráte věž. No. Ale ta bacha ten na vás taky útočí, to si pak všechno ukážeme v dalším díle. Zabitých příšer poskoků, no tak to je jasný, to jsou ty malý poskoci. Tady máte výhry, máte vyhraný boje v PvP. Tady máte, nahoře máte ligy, tu máte bronzová, stříbrná, zlatá, platinová, diamantová. A pak už je nějaká světová liga, nevím. Tohle už je všechno od 30. levelu. Máte tady zápasy. Teď se vám ukazuje vaše zápasy, co máte odehraný. Tady máte šampiony. To jsou ty vaše postavy. Tady, kde je ten výkřičník, ty máte jenom dočasně, protože každý úterý se vám mění postavy. Jakoby základní. A pak vy si je můžete ještě koupit za tyhle eBay peníze. Jsou ve hře. Já mám koupený Ashi, Garena. A pak tady jsou volně odemčený a Mástra mám. Pak jsou tady odemčený tady ty. To vidíte, že takhle svítí. A ty, co máte zamčený, si můžete koupit. Ty, co máte zamčený, tak jsou takhle šedivé. Kliknu třeba na tohle. Tady máte zpřístupně šampiona za 1350. Tady máte přehled, jako co vám ukazuje útočné poškození, obranná síla, síla schopností a obtížnost, jo. Máte schopnosti, co každý on dělá. Ty schopnosti máte rozdělený na Q, V, E a R. Pak tam máte ještě jakoby základní ty, to máte na D a F. Si kouknete, co vám dělá, jo. Tady ten třeba protržení. Na zaměřené pozici poprská zem. Nepřátelské jednotky vozlu vyhodí do vzduchu, způsobí jim poškození a zpomalí. Já vám ukážu, jak vám to dělá. Tak, máte divoký výkřik. A taky ukáže, jak to dělá. Jo. Pálové boráky. Máte na Ečku. Tak hustina. Máte na F, to je taková ta základní. Pak máte příběh, co jakoby o té postavě. Pak máte ty, jako když jakoby o té postavě něco. Tak. Máte rany. Tu si vysvětlíme pak až v dalších dílech. Specializace. To si vám každý
Každý level vám přichází jedna specializace. Já teď tam nemám žádnou hemře, já už jsem si je rozdělil. Tady máte, můžete dát jakoby další a může si to přepsat jakoby na každou postavu, že můžete mít jednu specializaci, ale ty body už vám zase skáčou na 10, ale tady na tom vám zůstanou. Že si tady můžete rozdělit podle jaký postavy chcete. Jo, tady máte třeba, že vám to zvýší působené poškození, to je zblízka a na dálku. To je podle toho, jakou máte postavu. Máte rychlost útoku, ke zkrácení přebíjecích dob, to je třeba jakoby dobíjení ty jedného kouzla. Základní útoky a kouzla s jedním cílem způsobí poškození přesahu poškození, no. Pak tady má, když si to odemknete, tak se vám odemknou postupně další a další. Pak tady máte, to je byl útok, tady máte obrana, tady máte funkčnost, to je jakoby všechno máte na každýho toho, jakoby na každou tu postavu jinak. A to mám takhle udělaný. Takže teď momentálně hraju s jednou postavou. Tady máte kouzla. Ty si vyberte do té hry, můžete mít jenom pouze 2 kouzla. Který se pouštějí na D a F. Bystrov, jo, že to vám to obnoví jakoby money, 40%. Máte duch, tím čempion může na 10 sekund přecházet ostatními jednotkami a zvýší se mu rychlost. No, tady si to postupně, tady máte oživit třeba, že když umřete, tak to musíte čekat jakoby nějaký čas. A tady když kliknete tady na to, tak se vám oživí hned. Tady máte vylečit, to vám přidá něco, nějaký život, já nevím teď přesně kolik. Jako tady to, že všechny efekty vám zmizí z vašeho, co vám nějaký kouzel tohle hráči na vás poslali. Tak tohle vás už udeřit. To je na ty poskoky, na ty miniony. To je, že jim to způsobí 390 bodů. Bariéra, to vám utvoří takový jakoby štít. Teleport. Si můžete teleportovat klidně přes celou mapu. Ale můžete se teleportovat buď na svoji věž, na svýho spoluhráče, anebo na toho malého poskoka. I vyčerpat už je na hráče, takže když na něj sešlete, tak se mu zpomalí jakoby jakoby rychlost. Zní to, že ho zapálíte a způsobí mu to 7410 bodů. Jasnou viditelnost. To je, že na 5 sekund odhalí celému týmu malou oblast na mapě. Že se mu prostě zobrazí malá část na mapě všem jakoby spoluhráčům a vidíte tam třeba protivníky a tohle. Je tady skok, ten ještě jenom otevřený dveře od levelu 12. A to, že se můžete na krátkou vzdálenost teleportovat na svýho jakoby směrem dopředu, no. Kam chcete, ale jenom na krátkou vzdálenost. Ty máte předměty, co nevím, to, co si jakoby kupujete tak ve hře, co vám pomáhá, jakoby si pak stavíte takový build. Si pak všechno ukážeme. Máte hodnocení týmu. To ještě nemáme otevřené, to vám až další level ukážeme. Tak, to bylo z toho profilu všechno. Ty máte pak nápovědu. Jakoby jak se dá. Tak, to bylo z profilu všechno. Tady máme nakupování. Si to nechce. Jo.
Zakupit RPčka. Máme tady těch 400. Se kupuje za normální peníze. Jsem sakra, máte 40 RPček, jo. Ty RPčka pak si za ně můžete kupovat nějaký skiny a takovýhle. Si ukážem dárkové centrum. Jo, můžete přátelům svým posílat různý dárky s RPčkama a takovýhle. Máte doporučení to, co si můžete koupit, tady pak vidíte. Balík lovoučníci, balík 5 muslů a takovýhle. Dám to za 2910. V tom balíku máte různý postavy a takovýhle. Ty máte šampiony. Tak. Ty většinou si to budete kupovat za peníze. Ty dostáváte za vyhraný jakoby vyhraný zápas. Když ten zápas prohrajete, tak dostanete ale míň. Jo, tady máme teda IB. Od nejlevnějšího po nejdražší. Nejdražší je tady 6300, nejlevnější je 450. Tak. Tady když hledáte nějakou určitou postavu a víte, jak se jmenuje, tak si najdeme třeba Garena, kterého máte, ale tady je vidět, že už ho vlastním, že už ho mám zakoupený. Stojí 450. Si najdeme někoho jiného, třeba... nevím. Třeba Katarina, jo. Katarina, tady, jo. To stojí 3150, na to ještě nemáme. A když na to kliknete zpřístupně, tak se tady dá buď koupit 790 RPček nebo 3150 IBček. Ty dostanete v té hře, jak jsem říkal. Když na ní budete mít, počkejte, já vám to ukážu na to nějakým hodném. Tak třeba tady nějaký líp. A to zpřístupně šampiona. To stojí 450. Máte 1642 a zbyde vám 11, tak dáte vám přístupně a ono se to koupí, já to teď kupovat nebudu. Tak, pak máte skiny. Ty se kupujou za ty RPčka, no. Co pak můžete koupit. Za IBčka tady nejsou. Máte skiny totemy. Máte různý ty totemy, co si kupujete ve hře. Ale ty stojí taky RPčka. Máte ikony vyvolávače. A to je taky za nějaké peníze RPčka i IBčka. Rany, to jsem vám říkal, ukazoval v tom profilu, to vám vysvětlím až ve vyšším módu. Zrychlení. Jo, to jsou ty balíčky, které si můžete koupit za RBčka. Máte tady účet. Tady si za RPčka můžete koupit různé části, jakože teď hrajeme na EUN a můžete tam jet na West, East, North a takovýhle. Různý, jakoby, co to jmenuje, jakoby světy. A tady kód. Když si koupíte Paysafe kartu, na ní máte kód, sem ho nakukáte a tím dostanete buď RPčka, anebo IBčka. Tady je nakupování. Tady máte, co jsem naposled nakupoval. Tady máte šampiony, tady máte ty runy, to vám pak vysvětlím. Tak. To by bylo tady z toho základního, tak všechno se s vámi rozloučím a v dalším díle si ukážeme, jak jakoby hru, celkovou hru, jakoby hru. Jo, tak. Já se vám teďka rozloučím. Tak ahoj.
A díky za sledování, když tady děláte odběry, pište komentáře na svou kritiku, ale jako ne fakt to buďte upřímný. Děkuju, dávajte lajky, případně odběr, děkuju, ahoj.